Dnes nad ránem se na poslední chvíli po dlouhých a napjatých jednáních dohodlo Řecko se svými věřiteli na dalším záchranném programu. Znamená to, že minimálně bezprostředně Řecku nehrozí bankrot a vystoupení z eurozóny. Krátkodobým rizikem je zejména proces schvalování této dohody v řeckém parlamentu. Musí tak být učiněno v nejbližších dvou dnech. Pokud by řecký parlament dohodu neschválil, obnovila by se situace zpřed dosažení dohody a opět by se objevila velmi akutně možnost, že Řecko zbankrotuje a vystoupí z eurozóny. Reakce trhu je ovšem zatím pozitivní. Je to vidět zejména na tom, jak rostou výnosy německých dluhopisů a jak ráno začínají růst indexy evropských akciových trhů. Reakce eura je poněkud zmatenější, zatím dochází spíše ke kolísání než k jednoznačné pozitivní reakci a posílení eura. Krátkodobě je tedy největším rizikem možnost, že by Řecko odmítlo návrh tím, že by ho neschválilo v parlamentu. Pro nejbližší měsíce je ovšem také velké riziko, že by v Řecku mohlo dojít k politické nestabilitě. Je to vidět na tom, jak nestabilní a jak velké rozpory jsou v straně Syriza. Kdyby se tato strana rozpadla a vláda ztratila většinu v parlamentu, mohly by být uspořádány nové volby. Vláda, která by zešla z těchto voreb, by mohla současné dohody zase odmítnout, podobně jako to učinila Syriza s těmi předchozími dohodami. Takže to je riziko pro nejbližších několik málo měsíců. O tom riziko v delším časovém období je, že Řecko nebude zvládat implementaci dohodnutých opatření, což se dělo předchozích 5 let s dalšími dohodami. A uvidíme další kolo podobných problémů kvůli tomu, že Řeci budou zase stále více zadluženi a nebudou schopni dodržovat dohody, ke kterým se teď zavázali.